vlastně navážu na to pásmo a budu mluvit o takovém hlavním dárku, co jsme dostali od pana Ježíše. A ještě předtím, než začnu, neměl jsem to úplně plánu, ale zeptám se vás a bude to taková otázka na každého z vás, ale odpovězte si sami před Bohem pro sebe. Myslím si a jsem přesvědčen o tom, někde jsem to slyšel, že křesťan je nejšťastnější člověk na světě. A otázka zní, jestli je to tak u mě. A pokud náhodou váháte, nebo občas to tak nevypadá, tak se pokusím tímto kázáním připomenout některé skutečnosti, které jsou důležité k tomu, aby tomu tak bylo. Přečteme si z první kapitoly Matouše. Osmnáctý až dvacátý pátý verš. S narozením Ježíše Krista to bylo takto. Jeho matka Marie byla zasnoubena Josefovi. Dříve než se sešli, zjistilo se, že je těhotná z Ducha Svatého. Její muž, Josef, byl spravedlivý, ale nechtěl ji vystavit hanbě. Rozhodl se propustit ji tajně. Když to rozvážil, hle, pánův anděl se mu ukázal ve snu a řekl, Josefe, synu Davidův, neboj se přijmout Marii, svou ženu, neboť co v ní bylo počato, je z Ducha Svatého. Porodí syna a dáš mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchů. To všechno se událo, aby se naplnilo, co bylo řečeno od pána skrze proroka. Hle, ta pana otěhotní a porodí syna a dají mu jméno Immanuel, což v překladu znamená Bůh s námi. Když se Josef probudil ze spánku, učinil, jak mu nařídil pánův anděl a přijal svou ženu. Ale nepoznal ji, dokud neporodila svého prvorozeného syna a dal mu jméno Ježíš. Takže to na úvod kázání, které jsem nazval osvobození od hříchu pánem Ježíšem Kristem. A vlastně se hodí vlastně do toho období, které prožíváme. A je to jistě pro každého z nás známý text. Ale není to tak dávno, co mi jakoby blesklo hlavou, nebo prostě mě upoutal ten verš 21. A konkrétně ta věta, on vysvobodí svůj lid od hříchu. Vlastně díky Boží milosti patříme i my mezi tento Boží lid, i my pohané. A proto, aby jsme vlastně lepší pochopili to vysvobození od hříchu, které vlastně o němž už určitě i víme, není to nic nového, ale je dobré si to připomínat, tak zmíním některé věci ohledně hříchu, aby jsme to osvobození mohli lépe si oživit a lépe se z toho radovat. Hřích je vlastně jiná věc, s kterou si neví člověk rady. Různě ji popisuje, vysvětluje, obhajuje jej, označuje různými termíny, odbornými třeba, zkouší najít způsoby, jak jej vyřešit, ale jsou to jen povrchní řešení. Hřích je stále tu, nedokáže zmizet, následky hříchu zůstávají a ty plodí další hříchy. To neutěšená situace je komplikovaná ještě speciální vlastností hříchu a tu si přečteme v Židům ve 3. kapitole a v 11. kapitole. Židům 3.13 přečtu. A proto se navzájem napomínejte každý den, dokud se říká dnes, aby nikdo z vás nebyl zatvrzen klamem hříchu. Pak z téže knihy Židům z 11. kapitoly 24 až 25. Vírou Mojžíš, když
Vyrostl, odmítl být nazýván synem faraonovy dcery a vyvolil si raději spolu s božím lidem snášet útrapy, než mít dočasný požitek z hříchu. První místo nám odhaluje tu vlastnost, a to je klam. Člověk se dopouští hříchu, protože má k tomu důvod. Ty důvody jsou různé. Takovým příkladem, takovým základním příkladem je pro nás Adam s Evou. Ty taky měli důvody ke svému hříchu. A ty důvody máme i dnes. A druhé místo jenom lepší popisuje ten klam jako takový. Člověk má z hříchu dočasný užitek. Někdy to může být jen krátký čas, než člověk zjistí škody, které ten hřích napáchal. Nyní si ještě připomněme znovu tu důležitou větu z toho Matouše 6. kapitoly. On vysvobodí svůj lid od hříchu. Zkusme nyní ale každý sám za sebe si říci tuto větu tak, aby byla přímo o nás. Přímo o tobě. A za hříchy dosaď ty své a také těch druhých, kteří ti v životě ublížili a tobě zranili. Pak by mohla ta věta být nekonečně dlouhá a mohla vypadat obecně takto. On vysvobodí svůj lid od špatného chování rodičů, neúcty dětí, od zranění manžela, manželky, od alkoholismu, drog a podobně. Bůh ale nepotřebuje dlouhosáhlý seznam zlého jednání nás lidí. On všechno zhrnul do jednoho slova a tím je hřích. Připomeňme si ještě, co se hříchu týká. Známe verše z Římanům. Budeme jich mít více. Ten první je z Římanům 5. kapitoly, 12. verš. Proto jako skrze jednoho člověka vešel do světa hřích a skrze hřích smrt, tak se také smrt rozšířila na všechny lidi, protože všichni zřešili. Potom známý 3.23 z Římanům. Všichni zřešili a postrádají Boží slávu. A další neméně známý z Římanů 6.23. Mzdou hříchu je smrt, a darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši, našem Pánu. A poslední místo, které jakoby na první pohled s tím nesouvisí, ale je z Matouše ze 7. kapitoly 17. verš, a já jsem ho vzal z kladického překladu, že tam mi to podání lepší jakoby přijde srozumitelné. Tak každý strom dobrý ovoce dobré nese, zlý pak strom zlé ovoce nese. První tři verše, jak jsem už zmínil, jsou hodně nám známé. Když se na něj pozorně podíváme, tak zjistíme, že jsou tam dva pojmy. A to hřích a hříchy. To čtvrté místo to dobře znázorňuje, protože mluví o zlém stromu a o zlém ovoci. Zlý strom má zlý kořen a ten ukazuje na hřích jako zdroj zla. A hříchy jsou ovocem tohoto stromu. Jinými slovy, každý člověk po Adamovi, který se narodil s hříšnou přirozeností. Boží slovo má ještě dva pojmy. Tělo v originálním jazyce je sarx a starý člověk. Pojďme se nyní podívat a zároveň připomenout, v čem spočívá to osvobození od hříchu. Víme, že, a připomínáme si to každou neděli, že Pán Ježíš se narodil proto, aby za nás zemřel, aby byl ukřižován na konci svého pobytu na zemi. A byl ukřižován místo nás.
Bylo to proto, že jedině on byl schopen splnit boží požadavky na člověka. Vyvrcholením jeho záchranného díla je zmrtvých stání. Člověk, který věří Pana Ježíše Krista, je osvobozen od hříchů díky jeho vítězství na kříži. Ale to není to jediné, co se nám událo, co se stalo s námi, když jsme uvěřili. Dále člověk, který patří Kristu, získal díky Duchu Svatému novou duchovní přirozenost. Jinými slovy, znovu se narodil. A píše o tom Jan ve 3. kapitole 6. verši. Je to setkání Pána Ježíše s Nikodémem. A tam se píše, co se narodilo z těla, je tělo, a co se narodilo z ducha, je duch. Tady však nastává problém, protože stará přirozenost nám zůstává. A tady se otevírá určitým způsobem další rozměr svobody. Nejen ta, kterou jsme získali díky smrti Pána Ježíše na kříži, ale ten dopad této oběti má daleko větší dopad, než na první pohled je vidět. Zopakujme si ale, co jsme si řekli o osvobození od hříchů. Jsou asi tři roviny osvobození od hříchů. Ta základní je to, co se stalo na kříži na Golgotě. To má veliký dopad na náš současný život, protože až nám zůstává stará přirozenost, je mrtvá a zbavená sil. A o tom si přečteme v Římanům 6. kapitole, první 6 veršů. Co tedy řekneme? Máme zůstávat v hříchu, aby se rozhojnila milost? Naprosto ne. Jak bychom my, kteří jsme v hříchu zemřeli, v něm ještě mohli žít? Což nevíte, že my všichni, kteří jsme byli pokřtěni v Krista Ježíše, jsme byli pokřtěni v jeho smrt? Skrze křest jsme byli spolu s ním pohřbeni ve smrt, abychom i my, tak jako byl Kristus skrze slávu Otce vzkříšen z mrtvých, vystoupili na cestu nového života. Nebo jestliže jsme se stali s ním srostlými tím, že jsme mu byli podobní ve smrti, jistě mu budeme podobní i ve zmrtví stání. A víme, že náš starý člověk byl spolu s ním ukřižován, aby tělo hříchu bylo zbaveno sil a my už hříchu neotročili. Tady je v tom 6. verši shrnutí, co se stalo s tou hříšnou přirozeností. Že vlastně díky tomu dílu na kříži, kdy byl vlastně hřích odsouzen na těle Pána Ježíše Krista, naše hříšná přirozenost, ten starý člověk, pozbyl své moci. Když bychom si přečetli z Evangelia Jana, z 8. kapitoly, 31. a 36. verš. Ježíš říkal židům, kteří mu uvěřili, zůstanete-li v mém slovu, jste opravdu mými učedníky. Poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. Odpověděli mu, jsme potomci Abrahamovi a nikdy jsme nebyli ničími otroky. Jak můžeš říkat, že se staneme svobodnými? Ježíš jim odpověděl, amen, amen, pravím vám, že každý, kdo činí hřích, je otrokem hříchu. A otrok nezůstává v domě navždy. Navždy zůstává syn. Jestliže vás tedy syn vysvobodí, budete skutku svobodní. Jak jsme si řekli, Pán Ježíš za nás zemřel, zaplatil za nás ten dluh, který jsme nebyli schopni splatit, a ta jeho oběť má dopad i na náš život, že jsme mrtví hříchu. A dále
nám dává své slovo, které nás uvádí do svobody. Jak jsem zmínil, máme Božího ducha, máme tu novou přirozenost duchovní, jsme nové stvoření v Kristu. A když se vrátíme k tomu podobenství o tom stromu zlém, tak tento strom Bůh nevytrhl i z kořeny a nenechal spálit, ale tento strom jakoby zůstal. Ale je mrtvý, nemá žádnou sílu. Zdrojem našeho života je Pán Ježíš. Ještě je dobré zmínit, že každé podobenství ukazuje na určitou myšlenku, které má posloužit, ale pokud bychom šli dál, nějakým způsobem chtěli z toho vzít něco víc, tak můžeme dojít k špatnému závěru. Takže tady nám to podobenství posloužilo, ale teď pro náš život je důležité si uvědomit, že ta duchovní přirozenost se bude projevovat tehdy, když budeme žít Božím duchem a z Božího slova. A poslední věc, která je důležitá k tomu osvobození od hříchu, která souvisí s těma ostatníma, tak těžko se dá říct, jestli těch věcí je víc nebo jenom jedna, ale různě v různých rovinách vyjádřená. A ta je napsána v Římanům 12. kapitole prvním a druhém verši. Vybízím vás tedy, bratři, skrze milosrdenství Boží, abyste vydali svá těla v oběť živou, svatou a příjemnou Bohu. To je vaše rozumná služba Bohu. A nepřipodobňujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Takže tou poslední rovinou, když bychom to takhle nazvali, k té svobodě je obnova mysli. A tu obnovu mysli získáváme opět čtením Božího slova. A čtením z Božího slova o tom, co Pán Ježíš pro nás vykonal, co jsme vlastně na začátku svého života přijali, co nás osvobodilo. Potom čtením toho, co díky ty oběti Pana Ježíše jsme získali, kdy vlastně hřích ztratil tu moc v našem životě. Potom i tu svobodu, kterou získáváme tím, že si čteme v Božím slově Boží pohled na věci v našem životě a získáváme tím i nové názory na věci. A tyto názory je potřeba si oživovat, obnovovat, aby jsme neupadali zpátky tam, kde jsme byli předtím, než jsme uvěřili. Proto jsem zmiňoval tu otázku, jestli jste nejšťastnější lidé na světě. Myslím si, že jsou situace, kdy člověk upadá do malomyslnosti, do různých těžkostí a říká si, jak to vlastně je s Pánem Ježíšem Kristem, ale je důležité vírou přijmout, že všechno je hotovo. Jsme dokonalí v Kristu, jsme svatí v Kristu a jsme mrtví hříchu. Vlastně jsme i nové stvoření v Kristu. Jedině, co je třeba dělat, obnovovat tu mysl. Na závěr si přečteme ještě dvě místa z epištoly Galackým, ze 6. kapitoly 7 až 10. Nemilte se, Bohu se nikdo nebude vysmívat.
Co člověk zaseje, to také sklidí. Kdo zasevá pro své tělo, z těla sklidí zkázu. Kdo zasevá pro ducha, z ducha sklidí život věčný. Činění dobrá neochabujme, nezemdlíme-li, budeme ve svůj čas žnout. Tak tedy, dokud máme čas, činíme dobroť všem, zvláště však těm, kteří patří do rodiny víry. Tak tady znovu se nám jakoby ukazuje to podobenství o tom stromu. A jak jsem říkal, je třeba si z toho vzít jenom něco. Vlastně, kdybychom to řekli těmi slovy, co jsme si říkali, tak kdo zasevá pro svou starou přirozenost, pro starého člověka, sklidí zkázu. Kdo zasevá pro ducha, pro tu novou přirozenost, pro to, co jsme získali v Kristu, sklidí život věčný. Není to o tom, že bychom ho ztratili, ale jde o kvalitu života, o život v hojnosti, jak se o něm píše u Jana. Takže když budeme zůstávat v tom božím slově, kde získáváme tu boží svobodu, kde získáváme instrukce k tomu, jak žít ve svobodě, a když budeme poslušní toho slova, tak to ponese své plody. A o tom jsou známé dva verše z 5. kapitoly 22-23. Ovocem ducha je však láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, sebeovládání. Proti takovým není žádný zákon. Kdyby jsem se znovu zeptal, jestli byste toto ovoce chtěli nebo nechtěli, tak určitě byste všichni řekli, že ano. Ale záleží to na našem spojení s Pánem Ježíšem Kristem, na tom, jak se necháme bez Božím duchem. Takže když bychom to ještě jednou shrnul, tu svobodu jsme dostali tím, že jsme přijali Pána Ježíše a bylo nám odpuštěno. A další jakoby rozměry svobody získáme tím, že si vírou přijmeme to, co to pro nás znamená do každého dne. A do třetice možná bychom si připomněli to, co je důležité, je obnovovat tu svou mysl, protože se na nás hrnou různé názory ze světa, ať už si to uvědomujeme nebo ne, žijeme vlastně svým způsobem ve tmě, ale my jsme světlem v Kristu, tak je důležité neustále si tu mysl obnovovat, aby jsme mohli být skutečně svobodní a mohli jsme na tu první otázku, co jsem dával, jestli jsme nejšťastnější na světě, odpovědět ano. A já vám tu svobodu přeju a přeju i sobě. Amen.